Dobrý den, já vás tady dneska vítám na půdě Zoologické zahrady Ostrava a mé jméno je František Příbrský. Jsem moc rád, že jsme se tady dneska sešli v takto příjemném počtu. Vítám posluchače za obrazovkama počítačů a vlastně dnešní přednáška nese název Environmentální zoodiplomacie. Bude to pro vás asi poměrně jako neznámý termín, neznámá slova, asi jste, nevím, jestli jste se s ním někdy setkali, ale potom, jak budeme probíhat tou přednášku, tak určitě poznáte, že tam bude spoustu pro vás již známých informací a spoustu známých zvířat. Já vlastně jsem zaměstnancem ZOO Ostrava na pozici koordinátora mezinárodních institutů projektů, to znamená, že vlastně mám na starosti ochranu přírody a vlastně nějakým způsobem koordinaci projektů zaměřených na ochranu přírody a ochranu zvířat, hlavně teda projektů, který podporuje zoologická zahrada i třeba v zahraničí, ale také u nás v České republice. Kromě toho vlastně já působím velkou část roku v Indonésii na Sumatře, kde mám na starosti záchranný program Kukang a vlastně některé ty věci, které vám dneska budu tady povídat, úzce souvisí vlastně i s tím záchranným programem Kukang a s dalšíma aktivitama Zoologické zahrady Ostrava a Botanického parku Ostrava už vlastně s projektama, kterými podporujeme. Environmentální zoodiplomacie vlastně je takovým poměrně novým termínem, ale vlastně jeho historie sahá až mnoho set let zpátky. A já bych vlastně úplně na začátek jenom tak vyzdvihl, že my jsme se tady dneska sešli v poměrně příjemném počtu. Důvod, proč nás můžou lidi pozorovat na počítačích, je taky to, tady ty dvě věci souvisí s tím, že vlastně máme celosvětovou pandemii koronaviru, která byla způsobená s největší pravděpodobností ilegálním obchodem se zvířata a tím, že vlastně ty ulovená zvířata z přírody se společně držela vlastně na nějakém trhu se zvířaty a způsobilo to vlastně tu pandemii, která se dotkla úplně nás všech a tady to vlastně poukazuje, že ochrana přírody je vlastně jedním ze světových velkých témat, ale často je to téma, který je opomíjený. A to je vlastně i důvod, proč ochrana přírody, ochrana zvířat potřebuje čím dál tím více, ať už diplomaty nebo politiky, který aktivně a nadšeně budou s námi vlastně přispívat k ochraně ohrožených druhů zvířat, aby to nebylo jenom na nás, zoolozích a na ochranářích, protože je potřeba prostě do toho tématu zapojit co největší množství lidí a diplomati a politici jsou často lidi, kteří dokážou udělat ty klíčová rozhodnutí velkého rozsahu. Tak na začátek té přednášky jenom vlastně takovej krátkej obsah, abyste se dokázali malinko zorientovat po nějakým úplným úvodu a nějakým ujasnění si termínu, by jsem v krátkosti řekl nějaké příklady zoodiplomacie. Tady už vidíte, budeme se bavit o pandí zoodiplomaci, o luskouní zoodiplomaci, o varaní zoodiplomaci a potom skočíme do druhé části přednášky, kde budeme povídat si o naší zoodiplomaci, naší to myslím zoodiplomaci, do které je zapojená zoologická zahrada a právě i třeba ten záchranný program Kukang. Tak na úplném začátku si řekneme vlastně, co to je teda diplomacie jako taková, takový základní termíny. Diplomacie by se dala nazvat, že to je vlastně nějakým pěstováním styků mezi různými státy a řešením mezinárodních problémů. Ty styky vlastně většinou, ty státy se snaží budovat pozitivní, i když není to úplně nutně pravidlem, jak často vídáme. Ale víceméně vlastně diplomati se snaží budovat vlastně pozitivní vztahy s dalšíma zeměma. Je to oficiální činnost státu v oblasti zahraniční politiky, takže vlastně to, co ty diplomaté a jak dělají tu diplomacii, tak to je oficiální aktivita a i z toho důvodu je to poměrně citlivý. A vlastně diplomace je takovou širší, má takový širší cíle a strategie, kterými se řídí interakce toho daného státu se zbytkem světa. Takže vlastně ve chvíli, kdy se nějaký stát rozhodne, že bude šířit do světa nějakou svoji vizi nebo to, jak si chce, tak jak by si měli ty ostatní státy představovat politiku té dané země, tak to vlastně ty diplomati se snaží svýma aktivitama v těch zahraničních zemích nějakým způsobem aktivně šířit.
Potom máme tady environmentální diplomaci, to už je takovej přesah do té naší přednášky, ale pozor, není to ještě environmentální zoodiplomacie, to je jenom environmentální diplomacie. A environmentální diplomacie bychom mohli nazvat jakousi snahou zapojit právě ty diplomaty a politické prostředky při prosazování cílů ve vnější ochraně životního prostředí. Tam je důležitý i to slovo vnější, protože jak jsem říkal, ta diplomacie, teda pěstování styků a nějakým způsobem zapojení do té zahraniční politiky a řešení těch mezinárodních problémů. A proto ta environmentální diplomacie to taky jako řeší často právě na úrovni té zahraniční politiky. A je to vlastně teda nějakým způsobem aktivita státu, aktivita těch diplomatů na poli ochrany přírody mimo areál té dané země toho daného státu. A trošku to vlastně už tady to souvisí se zoologickými zahradami, protože my víme, že vlastně v zoologických zahradách máme spoustu exotických zvířat a právě z toho důvodu se často snažíme aktivně působit na poli ochrany těchto druhů zvířat a ochrany přírody tam, kde se ta zvířata vyskytují, tam, kde mají tu svoji domovinu. My tomu vlastně říkáme in situ, to znamená v areálu výskytu těch zvířat a proto vlastně máme ty in situ projekty. Já jsem vlastně koordinátorem in situ projektů a vlastně souvisí to i s tady tím environmentální diplomace, teda zase řeší ty in situ ochranu příživotního prostředí, by se dalo říct. No a potom tady máme teda ten termín, který už je současně názvem tady té přednášky, což je environmentální zoodiplomacie. Tady vlastně, když jsem se snažil to nějak definovat, tak mi došlo, že jsem si to možná tak trošku vymyslel. Protože za prvý teda nenašel jsem v rychlosti někde, že by to někdo někdy nějak definoval. Ale většinou se bavíme buď už o diplomaci, nebo environmentální diplomaci, nebo ochranu přírody pomocí zoologických zahrad. Ale environmentální zoodiplomace je takovým vlastně zvláštním hybridem mezi tady tím. Ale není to tak, že by jsem si to úplně vymyslel, nebo tenhle termín neexistoval, a to poznáme hnedka na následujících slajdech. A tím se dostávám vlastně k takovému jednomu hlavnímu pilíři téhle přednášky, protože to je vlastně vám, lidem, kteří předpokládám ve většině nejste úplně zoologi nebo nějakým způsobem ochránci přírody, úplně aktivně neživíte se tím, ale jsem přesto přesvědčený, že jste slyšeli už o tom, jak Čína vlastně nějakým způsobem půjčuje nebo spíš pronajímá pandy. A je to vlastně pandí zoodiplomacie. Ta pandí zoodiplomacie je známá už hrozně dlouho. První takové zmínky pandí zoodiplomacie jsou už ze 7. století našeho letopočtu, kdy vlastně Čína budovala vztahy s Japonskem a už v té době vlastně máme tady zmínky o tom, že Čína vlastně darovala Japonsku pandy právě v rámci vyjádření nějakých budování pozitivních vztahů mezi tady těma zeměma. Ta panda vlastně je národním symbolem Číny, je taky endemitem Číny. Endemit znamená teda, že to zvíře se nevyskytuje nikde jinde, takže ve chvíli, kde je endemitem Číny, tak to říká, že ta panda opravdu žije jenom na území Číny, nemůžete ji najít někde jinde. Historicky se pandy vyskytovaly taky úplně na jihu Číny, někde ve Vietnamu, v Myanmaru, ale bohužel tam už byly ty pandy vyhubený. A současně se vlastně nachází ten jejich areál výskytu poměrně hluboko ve vnitrozemí Číny a nikam se moc nerozšiřují. Souvisí to i s jejich chováním, oni pandy neradi cestují a většinou ten jejich areál výskytu nebo ten jejich areál toho života, to jejich teritorium je kolem 4 až 6,5 km čtverečních, což je teda opravdu poměrně malá plocha a ty pandy vlastně žijou jenom na poměrně malém území té Číny a nenajdete je teda nikde jinde na světě. Nebudu úplně rozebírat do hloubky, proč se pandy využívají tady na tu zoodiplomaci, no to je všem jasný, když se podíváme na pandu, je to opravdu takový roztomilý zvíře, symbolicky zvláštně černobílý. My máme vlastně několik dalších druhů zvířat, které jsou takto černobílí, ale ty pandy jsou opravdu taky jako medvídci roztomilí, oni jsou ještě takový nešikovní, tak se válejí, vždycky dělají taky ty sudy, všem se to hrozně moc líbí a je to vlastně i takový, stalo se to i takovou komerčním nástrojem, kdy ve světě můžete vidět i spoustu jako pandích shopů a pandích restaurací
vlastně tady ty všichni plyšáci a se stali takovým nástrojem podnikání spoustu lidí. My máme vlastně, jak jsem říkal, ještě některý druhy. My třeba jako zoologická zahrada jsme byli aktivně zapojení do ochrany sojkovců dvoubarvých, což je takový malý pěvec, zase endemit ostrova Sumatra, který je ohrožený vlastně ilegálním lovem těch pták. Je to pták, teda pěvec malý, je ohrožen lovem tím, že ho lidi lovili jako domácího mazlíčka, protože hezky zpívá, anglicky se mu říká Sumatran Lauchintrash, to znamená tak jako Lauching znamená jako smějící se, on opravdu jako když vydává zvuky, tak má člověk pocit, jako když se směje. A tady ten malej pěvec je taky černobílej, vlastně je to taková panda mezi ptákama, ale prostě takovým malým ptákem neuděláte, nepřitáhnete tolik pozornosti jako takovým dorostomilým medvědem. Dalším vlastně takovým zvířetem, do jehož ochrany jsme jako zoo zapojeni, je langur de la Courouve, což je vlastně jeden z 25 nejohroženějších primátů na světě. Vyskytuje se ve Vietnamu a zbývá ho jenom posledních pár stovek, takže opravdu extrémně kriticky ohrožený druh. My se ho snažíme vlastně ve spolupráci s místními organizacemi chránit. Dokonce se nám povedlo vlastně s nimi rozšířit jeden takový chráněný území, kde se tady ty languři vyskytují, ale zase vůbec se nám nepodařilo třeba připoutat pozornost tady na toho primáta, na tady tu opici z Vietnamu, protože prostě leč, že je stejně barevná, tak zvláštně jako černobílá, jako jsou pandy, tak to prostě není panda. A takže jenom tak jako říkal jsem, že nebudu to vysvětlovat a nakonec jsem se do toho obul, ale prostě pandy jsou ikonický zvíře, pro spoustu lidí je to nejkrásnější zvíře, který existuje, a to ta Čína pochopila. Pochopila, že vlastně mají něco, co nemá nikdo jiný a že má něco, co většina lidí chce a minimálně je chtějí vidět. A začali to využívat vlastně k té diplomaci a nějakým způsobem ovlivňování rozhodování ostatních států a nějakým způsobem prosazování svých zájmů. Když se podíváme na moderní zoodiplomaci nebo na moderní pandí diplomaci, tak ta se datuje přibližně někdy v 50. letech 20. století. Byla to součást zahraniční politiky Mao Tse-tunga, což je teda mimochodem vedle Hitlera a Stalina považován za jednoho ze tří nejkrutějších vůdců vůbec historie. A aktivně teda tento člověk využíval pandy ke své zahraniční politice. Pokud se podíváme víc na současnost, tak vlastně ta pandí diplomacie je součástí politiky současného prezidenta Číny, Xi Jinping, možná to vyslovuju špatně, ale všichni víme asi, kdo to je, tenhle pán. A tady jenom takový zajímavý číslo, že on vlastně ze 42 pand, který byly v roce 2015 propůjčený někde v zahraničí v rámci jejich diplomacie, udělal 70 v roce 2017, takže pořád na tom aktivně pracujou. A jenom taková zajímavost, ale že, jak jsem říkal, ty zvířata nejsou půjčovaný nebo darovaný, ale ty zvířata, ty pandy jsou vždycky pronajímaný. Většinou jsou to teda zahraniční zoologické zahrady a tady mám taky další čísla, že třeba v Americe stojí nájem jedné pandy 23 milionů korun, což je milion dolarů asi ročně. Opravdu vlastně ty zoologické zahrady, potažmo ty státy, musí platit takhle vysoký roční nájmy za jednu pandu. A navíc vlastně, když se narodí mládě, tak než se ty mláďata vrací do Číny, což je teda povinnost, ty mláďata jsou pořád majetkem Číny a musí se tam i vrátit, tak vlastně ty státy platí dalších 600 tisíc dolarů, což je teda téměř 14 milionů korun ročně. Takže to jsou opravdu obrovné částky, které vlastně ta Čína dokáže ty pandy takhle zpeněžit a který jdou teda zpátky do té Číny od těch pronajímatelů, což je teda opravdu zajímavý zase, protože krom toho, že se využívají ty pandy jako nástrojem diplomacie, teda jakože vlastně nějakým způsobem by to mělo být spíš vstřícný krok k těm ostatním zemím, aby ty zemi respektovaly vlastně nějaký ty zájmy
té země, která daruje ty pandy, tak oni ještě to dokážou takhle zpeněžit, tak to jenom jako potrhává, jak ty pandy jsou opravdu silným nástrojem a i přesto, jak kolik peněz si za to říkají, tak je ve světě spoustu pand a další země by je rádi měli. To, že vlastně opravdu teda ta paní zoodiplomacie je silná a vlastně dotýká se těch největších světových politických témat, tak ukazuje třeba to, že v roce 2010 se tehdejší prezident Barack Obama chtěl setkat s Dalajlámou a když se to vlastně čínská diplomace dozvěděla, tak odlítli do Ameriky pověření lidi, kteří zbalili vlastně dvě mláďata pand a ty šupaj dali hnedka zpátky do Číny, protože vlastně tím Čína ukázala Americe, že nepodporuje, nebo že si nepřeje, aby se jako jejich prezident scházel s Dalajlámou, protože to považovali vlastně jako nějakým způsobem podkopávání politiky jednotné Číny. Dalším vlastně takovým příkladem, jak tady ta diplomacie funguje, je rok 2014, kdy vlastně Čína a Malajzie, což jsou vlastně státy, které jsou poměrně blízko sebe, mají spoustu společných zájmů, tak vlastně slavili v roce 2014 40 let přátelství. V rámci těchto oslav nebo tohoto výročí dvě pandy Čína darovala do Malajzie, nebo bylo to aspoň teda, co se týká médií, prezentováno jako dar, ale ve skutečnosti to byl zase pronájem, protože i za tento dar musela Malajzie nebo musí dále platit 15 milionů korun ročně, což je teda o trošku méně, než je ten milion dolarů, ale pořád je to hodně. A to, že vlastně ty pandy dál stojí tu Malajzii ohromný peníze, jenom potrhává to, že dalších 156 tisíc ročně stojí pojištění. Mláďata teda pořád vlastní Čína. A i když si ta mláďata chce ta Malajzie nechat delší dobu, tak dalších 13,5 milionů korun musí platit zase roční pronájem. Není náhodou vlastně, že mezi zeměma, které mají pandu, jsou země, které Čína má svoje zájmy, co se týká dodávání produktů a služeb. Takže nebudu je teďka tady číst, ale když se podíváte vlastně na ty státy, tak uvidíte, že jsou to často takový silný ekonomický státy s velkým politickým vlivem. A do tady té skupiny zemí jsme v roce 2016 nebo od roku 2016 měli postupně vstupovat i my. Vlastně tento rok vznikla sesterská smlouva mezi Prahou a Pekingem. Tato smlouva vlastně obsahovala i takovou kontroverzní klauzuli o uznání právě jednoty Číny. A bylo ohledně toho vlastně spoustu jednání a spoustu diskuzí a součástí vlastně tady té dohody a téhle spolupráce mělo být i pronájem teda pand do Zoo Praha. Nedopadlo to nakonec, pandy tady nemáme, protože vlastně ty diplomatické vztahy mezi Českou republikou a Čínou byly nabouraný a vlastně pandy tady nemáme. Takovým faktem, který těší mě, věřím tomu, že těší všechny, je to, že by více než polovina peněz, které jsou placené za pronájem těch pand, měly jít na ochranu právě pand v přírodě. Vlastně už to platí od roku 1998, tak nezbývá než doufat, že ty peníze jsou a budou efektivně využívané a ty pandy v té přírodě budou opravdu ochráněny dlouhodobě. I když já nepochybuju o tom, že jo, protože tady je jasný, že ty pandy jsou prostě pro Čínu opravdu velmi důležitým druhem zvířete a když se takovýto stát, jako je Čína, rozhodne, že si ty pandy ochrání, tak já věřím tomu, že si je opravdu ochrání. Dále se dostáváme k dalšímu druhu zvířete, který je aktivně teda využívaný k nějakému druhu diplomacie. Záměrně to sem dávám, protože už se to zase o něco víc ještě než ty pandy týká České republiky a současné době. Tím druhým zvířete je luskoun. Luskouni jsou zase
extrémně zvláštní a jedinečná zvířata. Jak jsme říkali, pandy, že jsou zvláštní tou svojí barvou, tou roztomilostí. Luskoun asi není zas tak, nebo aspoň u většiny lidí není zas tak roztomilý zvíře. Jeho zvláštností je, nebo takovou tou asi největší zvláštností je to, že je to jediný šupinatý savec na světě. On opravdu, když toho luskouna vidíte, tak jeho tělo je pokryto šupinami. Ty šupiny vlastně je zvláštností, že jsou přeměněný chlupy. Ono, ještě se podíváte na luskouna zblízka, tak uvidíte, že opravdu na každý té šupince, na jeho konci je takový ještě chloupek. A ta šupina vlastně luskounovi slouží k tomu hlavně k ochraně, kdy vlastně luskoun, když se cítí v nebezpečí, tak udělá takovou téměř nedobytnou kouli ze svého těla a vlastně ani lev nebo tygr, což jsou jeho přirozenými predátory, nedokáže tu kouli roztrhnout a toho luskouna ulovit. Takže je to velmi efektivní nástroj ochrany. Bohužel samozřejmě tohleto nestačí na lidi, kteří luskouny ve velkým loví, a vlastně kvůli těm šupinám primárně, kdy vlastně zase jste podobně jako nosorožčí rohy, ty šupiny jsou využívané v tradičních asijských medicínách, kdy věří vlastně, že nějaký jako prášek dokáže vyléčit různý revmatický menstruační bolesti, ale v současné době se objevuje dokonce, že luskouni dokážou vyléčit koronavirus. Což je teda opravdu paradoxní, protože jak víme, tak vlastně tou nejznámější nebo nejpravděpodobnější teorií, jak se rozšířil z přírody vlastně na člověka koronavirus, je to, že vlastně koronavirus, který se nachází v netopíru, byl právě využil k přenosu luskouny, kde ten virus zmutoval a stal se tam vlastně přenosným na člověka. A právě vlastně ten ilegální obchod, kdy byly netopíři a luskouni drženi na jednom místě, pravděpodobně způsobil to, že ten virus dostal příležitost vlastně zmutovat do té formy, která je přenositelná na člověka. A že ty luskouni jsou opravdu vlastně takovým současným tématem. Díky tomu ilegálnímu lovu, díky vlastně těm využívání v té tradiční medicíně, se stal kriticky ohroženým druhem zvířete a vlastně je to takým symbolem toho, jak vlastně v současné době prohráváme ten boj proti ilegálnímu obchodu se zvířaty, protože opravdu vlastně je to zvíře, který bylo téměř vylovený z přírody během naší jedné lidské generace. A pokud pro jeho ochranu nic neuděláme, tak o ty luskouny přijdeme. Takže možná trošičku jiný příběh než je u těch pand, který asi, já věřím tomu, že budou ochráněný díky své jedinečnosti. Ty luskouni takový štěstí zatím nemají. A ten trend opravdu je zatím velmi negativní, i když se vlastně to téma čím dál tím víc otvírá, začínají působit nějaké ochranářské aktivity na jejich ochranu, včetně vlastně záchranného programu Tringling Conservation Program, který zase vlastně jako zoologická zahrada podporujeme a který v Indonésii řídíme. Pokud se teda vrátím k luskounům a diplomaci s nimi, tak vlastně co se týkalo nás jako České republiky, tak takým významným milníkem bylo září roku 2020, kdy předseda Senátu pan Vystrčil odjel na svoji misi do Tajvanu. Pravděpodobně jste o tom taky slyšeli, protože to bylo velkým tématem, který bylo zase odsuzováno tou Čínou, protože Čína vlastně považuje Tajvan za svoji zbouřeneckou kolonii a nepřeje si vlastně, aby tamní politiky navštěvovaly politiky jiných zemí, protože by měly ze jejich pohledu navštěvovat jenom politiky Číny. A právě to poukazuje to, že pan Vystrčil byl vlastně druhým nejvyšším ústavním činitelem, byl nejvýznamnější evropskou návštěvou na Tajvanu za posledních 50 let. A on ze své pozice jako druhýho nejvýznamnějšího ústavního činitele České republiky opravdu způsobil docela velký pozdvižení, pozitivní v Tajvanu, negativní v Číně. A ta Čína dokonce vyjádřila nesouhlas a odsoudila tu jeho cestu. Když už se podíváme do letošního roku, do března, což už je teda ne současnost, ale dokonce budoucnost blízká, tak vlastně díky tady té cestě se povedlo zařídit, že
Vlastně součástí tady té mise byl primátor Prahy pan Hřib, který si vzal za cíl, že navštíví zoologickou zahradu a domluví tam teda výměnu nebo nějakým způsobem darování luskounů do pražské zoologické zahrady, což se mu povedlo a tito vlastně pár luskounů by měli dorazit právě už teďka v březnu ze Zoo Taipei do Zoo Praha. Říká se, že vlastně, že se tím zasadila vzácná rána čínské diplomaci, protože dostal přednost tento šupinatý savec před roztomilou pandou. Vlastně byl a pořád je kladen důraz na to, že vlastně ty luskouni jsou jakousi náhradou za čínské sliby a vlastně ta panda, že navzdory teda těm slibům, že budeme mít pandy, místo toho prostě budeme mít v České republice, místo čínských pand budeme mít tajpejský luskouny a takovým symbolem toho nebo takovým možná i poukázáním toho, jak vlastně tady ty zoo diplomacie dokáže hrát roli i poměrně vysoký politice nebo spolupráci ekonomice, je to, že vlastně v rámci tady toho případu nebo v rámci tady té diplomacie byl zrušeno taky spojení z Prahy do Pekingu, nebo to nebylo spojeno jenom kvůli těm pandám a luskounům, ale v rámci té diplomacie těch zemí byl zrušen spoj z Prahy do Pekingu a vlastně ho tak symbolicky nahradila spoj z Prahy do Taipei. A tady vlastně na fotce dole jde vidět, jak vypadá v současné době expozice pro luskouny v Zoo Praha. Ty luskouny se budou nacházet v indonéské džungli. Tak dalším takovým zvířetem a už teda posledním, který tady zmíním, jsou varani. Zase to sem dávám hlavně proto, že se to poměrně hodně týká České republiky. Varani jsou vlastně, se nachází v Indonésii, nebo já budu se bavit hlavně teda o varanech komockých. Ty varani komocký se nachází v Indonésii. Je to největší ještěr na světě. Může dorůstat až 3,5 metrů délky, což je opravdu impozantní rozměr. Takovou zvláštností, co se zjistilo o varanech, my už víme další dobu, že varani jsou nějakým způsobem jedovatí. Poměrně nedávný doby jsme mysleli, že to jejich jedovatost způsobují bakterie, které mají ve svých slinách. Určitě tam bakterie mají, ale zjistilo se, že kromě toho opravdu varani mají jedové žlázy a jsou vlastně známy i případy napadení člověka varanem. I jsou vlastně takový případy, kdy se říká, že varani člověka dokonce i snědli. Bylo nalezeno vlastně občas nějaké zbytky třeba oblečení nebo vybavení technického fotoaparáty a tak po nějakých údajně ztracených a sežraných dobrodruzích. Asi se to stát může. Já jsem i viděl vlastně videa, jak varani dokážou poměrně aktivně útočit na člověka. Jestli dokázali by ho i skolit a sežrat, to nevím, ale rozhodně, když by se někdo zranil na ostrově Komodo, kde se varani nacházejí v tom jejich komockém národním parku, tak by to mohlo špatně dopadnout. Stejně tak jako pandy v Číně, tak v Indonésii jsou varani považováni za národní poklad a vlastně ve chvíli, kdy ty varani jsou někde darovaní nebo jsou využijí právě k diplomaci, tak je to považováno za poměrně velkou poctu. Nám se této pocty dostalo v roce 2004, kdy indonéská prezidentka darovala českému prezidentovi pár varanů komockých. Tehdy to byl prezident Václav Klaus, který byl na své misi v Indonésii a dostal ty varany z Taman Safari Indonesia a ty varany šly do Zoo Praha, kde vlastně také jsou v tom pavilonu indonéské džungle, tam, kde budou ty luskouni. My Taman Safari Indonesia dobře známe, to je vlastně řízeno naším partnerem a vlastně naším spolupracovníkem panem Tomim Sumampau, který taky vlastně mimo to dostal do Indonésie ty pandy a je to opravdu velmi dobrá zoologická zahrada, která se nachází v Indonésii, aktivně zapojená do ochrany přírody.
No a co se týká vlastně důležitosti toho vztahu té Indonésie k těm varanům, jenom poukazuje to, že tehdy, když ten pan prezident náš v té době Václav Kraus byl v té Indonésii, tak se musel osobně zhručit za kvalitu péče, což se mu muselo i poměrně těžko slibovat, protože samozřejmě on není chovatelem těch varanů a musel důvěřovat teda zoologické zahradě, že to zvládne a že neudělají mu a nebo třeba naší republice ostudu. Bylo to obzvláště těžké v té době, protože ten jejich chov byl dříve velmi obtížný, ale Zoo Praha to zvládla a v současné době je vlastně světovou špičkou v odchovu varanů komockých. A stejně tak jako u těch pand by se některý máláďata těch varanů měli vrátit do Indonésie. Není to tak striktní, že teda jako u těch pand, že všechny ty mláďata jsou majetkem pand jsou majetkem Číny a musí se tam vrátit, ale i tady byla dohoda, že některá mláďata poputují zpátky do Indonésie a budou vypuštěny do přírody, do toho národního parku Komodo. No a teďka se dostávám do druhé části té své přednášky a z takové té obecnější části, kde jsem mluvil o tom, co to teda ta environmentální nebo environmentální zoodiplomacie je, se dostanu k tomu vlastně, jakým způsobem my, jako zoologická zahrada, potažmo teda ten záchranný program Kukang, jsme využívali, by se dalo říct, nebo jsme byli zapojení do environmentální zoodiplomacie. Já to vezmu zase po pořadě. My jsme se začali vlastně asi tady tím vlastně tématem víc zabývat někdy kolem roku 2018, kdy jsme začali intenzivně spolupracovat s velvyslanstvím České republice, velvyslanstvím České republiky v Jakartě. Začali jsme s nimi spolupracovat vlastně na přípravě mise České republiky do Indonésie, která vyvrcholila vlastně loni. Ale k tomu budu mluvit potom více, tak jenom takhle započala ta naše spolupráce s tím velvyslanectvím. A samozřejmě velvyslanectví znamená pana velvyslance a jeho zástupce a znamená to už nějakým způsobem vstup do diplomatického jednání. A my vlastně v rámci té naší spolupráce jsme se i dozvěděli, že je tam možnost vlastně získat podporu od ministerstva zahraničních věcí, pod který teda spadají ty zastupitelské úřady, ty velvyslanectví. A ta podpora vlastně v našem případě mohla být pomocí takzvaného malého lokálního projektu rozvojové pomoci. Nám se tu podporu povedlo získat, bylo to asi 320 tisíc korun a my jsme vlastně ten náš projekt nazvali jako podpora tří komunit na severu ostrova Sumatra pomocí environmentálního vzdělávání, šetrné produkce kávy a ochrany ohrožených druhů zvířat. Jaký byl cíl tady toho projektu? První bylo podpora osvěty a vzdělávání dětí ve třech vesnicích na severu Sumatry, takže ve vesnicích, kde my aktivně působíme a kde jsme chtěli podpořit místní děti a současně pomoc místním farmářům vytvořit metodiku udržitelné produkce kávy s ochranářským příběhem. O tom budu mluvit později více. Naší motivace byla snaha o ochranu ohrožených druhů, chránění druhů zvířat živočichů. To vlastně je důležitý tady říct i proto, že vlastně ten malý lokální projekt rozvojové pomoci je primárně určen na rozvojovou pomoc a pomoc lidem a není to určeno na pomoc vlastně ohroženým druhům zvířat a jejich ochranu. Jo. Takže je to vlastně trošku jako jiný téma, který ale spolu může souviset ve chvíli, kdy se to šikovně pojme, protože my jsme pořád ochranářská organizace, která se snaží chránit zvířata, ale vlastně, jak je všem jasný, nejde chránit zvířata ve chvíli, kdy tam není vůle těch lidí v místě, kde ta zvířata žijí. Cesta vlastně, jakou jsme se chtěli vydat, bylo vzdělávání jako klíč pochopení důležitosti ochrany přírody a pochopení udržitelného rozvoje. Takže to teď nebudu asi rozebírat, to řeknu vlastně, to bude jasný z toho vlastně, jakým způsobem jsme ten projekt potom pojali. A jenom taková informace, že kromě ministerstva zahraničních věcí do toho projektu byla zapojena tehdy Zoo Ostrava, Zoo Olomouc, Zoo Liberec, Zoo Hodonín a polská Zoo Wrocław, tak ten vlastně ukazuje na to, že ta diplomacie, co se týká nás ochranářů, musí být primárně teda k nějakým našim partnerským organizacím a teda v našem případě zoologickým zahradám, který na základě našich dobrých vztahů a důvěry budou podporovat vlastně projekty, kterými chceme realizovat.
No a jak jsme teda ten projekt realizovali, prvním takovým naším cílem bylo vybavit anglicko-environmentální školy a knihovny, který my jsme postavili jako program ve vesnici Bandar Baru a Kuta Male. Takže to bylo taky jako jednoduchý postavit jim nebo koupit jim nábytek, notebooky, projektor, aby si mohli promítat nějaký videa, obrázky, cokoliv prostě. A dát jim nějaký materiály k výuce. A další takové jakoby nejnákladnější věc bylo to, že jsme chtěli jednu takovou novou, zcela novou budovu environmentální školy postavit ve vesnici Basukum, což je taková velmi odlehlá vesnice. Velmi odlehlá vesnice uprostřed vlastně lesů a plantáží. Často to ovocný a ořechový plantáže, takže ne jako palmový plantáže. Takže poměrně zachovalá příroda, ale opravdu velmi, velmi odříznutý místo a i z toho důvodu vlastně ten člověk, kterýho my jsme v té stavbě té školy podpořili, ji nazval škola na konci světa. No a dalším takovým cílem bylo vytvořit model zapojení komunity do projektu šetrného pěstování kávy Kukan Coffee, což je vlastně taková ohrožených druhů zvířat pomocí místních farmářů, ale o tom budu mluvit víc později, tak to nemusím do detailu teďka hnedka rozvádět. A tady jsem jenom dal takový zajímavý vyjádření vlastně zástupce velvyslance České republiky v Indonésii, pana Jakuba Černého. Když se bavíme o té diplomaci, tak to byl vlastně druhý nejvýše postavený diplomat v Indonésii. A ten řekl, že tento rozvojový projekt jsme vybrali na základě jeho dobré perspektivy, co se týče udržitelnosti vytyčených cílů. Pozitivní výsledky projektu přesahující omezený časový prostor pro realizaci malého lokálního projektu jsem viděl přímo na místě během své kontroly na Sumatře. On nás teda navštívil, přijel se podívat, jak to probíhá a opravdu vlastně jim dávalo smysl, jak se nám dařilo propojit vlastně nějakým způsobem podporu místních komunit a jejich vzdělávání s ochranou přírody a s cílem ochránit teda ohrožený druhy zvířat. Tady to je fotka vlastně z té školy na konci světa, tak to je jenom teďka takhle zvenku, zevnitř vidět, jak si krásně vymalovali tu budovu a ty své učebny. Tady dokonce jde vidět i outloň s obří takovej sice, ale naším vlastně takovým vlajkovým druhem, který se my snažíme chránit, jsou outloni. Tak to tady nakreslili, tady za těma dětma je dokonce malý luskoun, takže opravdu je to taková pěkná školička, kde se děti jsou od té doby učí vlastně anglicky a v anglicky a o přírodě, což je vlastně takový náš model, jak se snažíme místní děti motivovat k ochraně přírody. My jsme vlastně už před x lety postavili první takovouhle školu hnedka vedle centra. Ta funguje už x let vlastně a ta se stala vzorem pro toho Tomase, který chtěl postavit tady tu školu taky v jeho vesnici. Takže je to vlastně takový model, který už je replikovaný na více místech. No, další věc, další rok teda po tom se dostávám do roku 2020. Další malý lokální projekt, který byl už návazným, se nám povedlo získat, což byla i taková naše poznámka pro to velvyslanectví. Pro nás byla to skvělá podpora, kterou jsme od nich dostali. Mohli jsme díky tomu postavit tu školu, mohli jsme udělat spoustu aktivit a dělat radost dětem, který se mohli a pořád můžou vzdělávat. Ale my jsme říkali, že by bylo super mít ještě jako možnost pokračovat v tomhletom, protože se nám poměrně rozjel ta třetí věc, teda to s tou kávou a s těmi farmáři, ale potřebovali jsme i tohleto podpořit. Bylo důležité postavit tady to, co už tady vidíte nahoře postavený, což je kávový dům, který slouží v současné době vlastně ke scházení se farmářů, jejich proškolování, zpracování toho kafe, sušení, přebírání a potom skladování a to byl vlastně předmětem tady tého dalšího projektu. My vlastně, ambasáda nás v té době vyslyšela a opravdu podpořila nás návazně dalším rokem 400 tisícema a podpořila teda projekt, který jsme nazvali tentokrát Podpora udržitelného živobytí komunity lidí ve vesnici Kuta Male na severní Sumatře a ochrana místních ohrožených druhů zvířat pomocí environmentálně šetrové kávy Kukan Coffee. Jsou taky jako poměrně složitý názvy, ale ono je důležitý to nějak honosně nazvat, aby to nevypadalo, že to není úplně odborně myšleno a
že to je opravdu postaveno na nějakých jako promyšlených reálích a faktech. Zase cílem tady toho bylo založení komunity místních pěstitelů kávy, kterou jsme nazvali Kukan Coffee Community, a stavba multifunkčního kávového domu. Tak ten kávový dům, ten jste tam viděli, a vlastně my jsme vytvořili takovej model, kdy jsme chtěli vytvořit komunitu, nebo kdy jsme si dali za cíl vytvořit komunitu farmářů, kteří budou aktivně chránit ohrožený druhy zvířat a budou z toho mít nějaký profit. Naší motivací byla snaha zase o ochranu ohrožených a chráněných druhů zvířat, živočichů jako předtím, a tentokrát pomocí velkého počtu lidí. Dovysvětlím hnedka v zápětí. Cesta, jak toho docílit, bylo udržitelný rozvoj komunit a dát jim nějakou alternativu s jasným finančním přínosem a vytvořit vlastně takovou vytvoření ochranářů zvířat z členů této komunity. Jak jsem říkal, ten velký počet lidí, ono to souvisí s tím, jak my vlastně působíme na té Sumatře už dlouhý roky a už jsme udělali teda několik aktivit pro vzdělávání těch dětí, pro vzdělávání místních lidí. V tom Kutamale jsme začali působit, takže nás tam vlastně zavolal náš v té době bývalý zaměstnanec, který se oženil do té vesnice, takže musel u nás přestat pracovat, protože to bylo daleko, ale oslovil nás tím, že je to tam super, že jsou tam spoustu ohrožených druhů zvířat, jako jsou outloni, právě ti naši luskouni a orangutani a zoborožci a medvědi malajští, a že je to opravdu takovým krásným místem se spoustu života, ale problém je ta, že tam aktivně působí několik pytláků, kteří postupně ty populace decimují, jestli bychom s tím něco neudělali. My jsme se tam vydali, pytláky jsme poznali, zjistili jsme, že jeden je třeba švágr toho našeho zaměstnance, takže ten se to snažil takhle aktivně řešit a chtěl naší pomoc. My jsme zjistili, že jsou to poměrně fajn kluci, že to nejsou primárně nějaký velký pytláci, ale že jsou to farmáři, kteří po večerech využívají příležitosti toho, že tam vlastně nějaký překupník, který jim poptává, aby lovili ty zvířata pro něj, protože on je potom prodává někde dál v tom hlavním městě Medan. A oni to teda dělali. My jsme je zaměstnali a tím pádem tam přestal ten intenzivní lov. Začali jsme tam vzdělávat jejich děti, malý lokální projekt proběhl, knihovna se postavila, vybavila se knížkama, zašli tam nějaký lekce a tak dále. Ale zjistili jsme, že tam je taky problém v tom, že tam je velké množství farmářů, který ne, že by aktivně lovili ty zvířata každý den, jak ty naši pytláci, ale bylo tam problém v tom, že oni prostě příležitostně, když někde potkali nějaký zvíře, tak ho ulovili, a když prostě na farmu jim přišel luskoun, tak ho chytli, prodali ho, a my vlastně jsme tady v tom prostředí úplně nemohli jako si být jistý, že třeba bychom tam mohli dělat další věc, co jsme chtěli, a to je to, že jsme tam chtěli vypouštět rehabilitovaný zvířata z našeho záchranného centra. My jsme si řekli, že to je super místo a že by bylo dobré je tam vypouštět, protože je to tam jako tak akorát, jak by mělo být, ale že nemůžeme to dělat, dokud ta oblast nebude opravdu chráněná a i ty vlastně farmáři by nám mohli ty zvířata vylovit. A hledali jsme vlastně model, jak zapojit to velké množství těch lidí, a to jsme vlastně nakonec usoudili, že bude nejlepší cestou opravdu jim dát teda nějakou tu alternativu s jasným finančním přínosem. Opravdu ty finance v tom zase hrajou velkou roli, protože říct jim jenom, že jsme postavili pro jejich děti nějakou školičku, je sice fajn, ale furt to nedokázalo úplně změnit to jejich myšlení tak, jak by to dokázali změnit ty peníze. Takový je prostě fakt. No a zase tady, už jsme se posunuli nějaký rok dopředu, tak kromě toho ministerstva zahraničních věcí byla do toho zapojena zase ZOO Ostrava, Olomouc, Liberec, Hodonín a už i na Hrádečku, ZOO Zlín, ZOO Ústí nad Labem, polská ZOO Vraclav, německá Natur ZOO Rein a holandská Uwe Hanzu. Takže se nám rozšířila i ta ZOO rodina, která tady ty aktivity začala podporovat, nebo už podporovala delší dobu, ale zase vlastně tady ty všichni s náma chtěli jít tady do těch aktivit. A vlastně teda jenom k dovysvětlení ještě toho, jak funguje ta komunita, nebo jaký byl ten cíl. A to bylo to, že vlastně my jsme řekli, že vytvoříme tu komunitu, do které budou vstupovat i členští farmáři,
a ty farmáři budou vlastně získávat poradenství od týmu složeného z koordinátora a dvou asistentů, což byly teda ty dva bývalí pytláci, který prošli proškolením od profesionálních pěstitelů a zpracovatelů kávy. Zase jsme spolupracovali ať už s jednou neziskovou organizací, která tady to dělá dlouhodobě, na Jávě, což je teda projekt Coffee and Primate Conservation projekt, který taky podporujeme jako zoologická zahrada. A potom od dalších jako profesionálních zpracovatelů kávy, který se tím živí vlastně v té oblasti severní Sumatry, tak ty naši vlastně bývalí pytláci s tím koordinátorem, což je ten člověk, který se přiženil do té oblasti, tak ty dostali trénink a stali se vlastně takými profesionálními pěstiteli a zpracovateli kávy. A řekli jsme vlastně, že když ty farmáři vstoupí do té komunity, tak dostanou tady ty rady a k tomu my jim garantujeme odkup jejich kávy za pro ně výhodnou cenu. To znamená, že za každý kilo kafe, který my od nich koupíme, oni dostanou nějaký peníze navíc a budou z toho mít teda jasný profit. A k tomu to od nich budeme kupovat přímo u nich, na těch farmách nebo tam v té vesnici a oni nebudou teda muset to draze transportovat jeepama na ten trh s tím kafem, což je zase ušetření poměrně významný pro ně za nějaký ten transport. Ale tohle to všechno nebylo jen tak. My jsme zavedli pravidla, že když člověk vstoupí do tady té komunity, tak se zavazuje k ochraně ohrožených a chráněných druhů zvířat a zakazuje to jim a jejich rodinám lov těchto ohrožených druhů zvířat. A my to důležitý teda zmínit, že my se opravdu zaměřujeme na ohrožený chráněný druhý zvířat. V té vesnice se vlastně aktivně loví taky třeba divoká prasata, které jsou v té oblasti přemnožený a opravdu tu úrodu ničí a často teda ty lovci, kteří tam jsou, ta prasata loví a potom to maso zpracují sami nebo ho prodají. My jim do tady toho samozřejmě už nezasahujeme, pro nás je důležitý, aby chránili ty ohrožený druhý zvířat. A povedlo se nám ale teda k tomu tu dohodu o spolupráci uzavřít taky nejenom vlastně s těmi jednotlivými farmářemi, ale s celou vesnicí, vlastně v zastoupení pana starosty, který sám je teda pěstitelem kávy a vstoupil do té komunity a opravdu teda to začalo fungovat perfektně, protože i on teda viděl jako v tom ohromný přínos, ať už pro sebe nebo pro tu vesnici jako takovou a bylo to vlastně říkal poprvé v historii, co si pamatuje té vesnice, že tam přišla vlastně nějaká organizace, ať už teda zoologická neziskovka, kdokoliv, kdo jim nabídl nějaký jako takhle férovou a takhle zajímavou jako nabídku spolupráce s nima, co se týká vlastně jako jejich normální aktivit a podpory vlastně jejich živobytí ve spojitosti s ochranou přírody. Ono se jim prej několikrát už stalo, že tam přišly některé organizace, které vlastně chtěly, aby chránili ty zvířata, ale nikdy jim nedali alternativu a nás vlastně tady ta možnost toho grantu primárně určená na udržitelný rozvoj místních komunit a lidí, tak nás vlastně jako zatlačila do situace, kdy my jsme se nad tím museli začít přemýšlet trošku jinak a opravdu vlastně začít přemýšlet nad tím, že musíme aktivně zapojit ty lidi do ochrany přírody a musíme jim dát nějaké alternativy, aby opravdu měli ať už práci nebo nějaký jako profit z toho, že ty zvířata chrání a takhle to hezky do sebe zapadlo. Takže starosta, který je teda za prvý starostou v současné době, za druhý farmářem kafe, tak ještě byl svýho času lovcem z těch zoborožců, kdy vlastně lovil zoborožce a prodával vlastně ty jejich rohy, které mají na zobáku, proto se jmenuje zoborožec, tak ty rohy prodával vlastně překupníkům taky, který potom dál přeprodávali ty zoborožčí rohy do někam vyšších asijských zemí, pravděpodobně taky do Číny. Jinak teda členové týmu jsou ty bývalí pytláci a hezký na tom je, že teda tady ty bývalí pytláci, kromě toho, že radí teda těm farmářům, jak správně pěstovat, zpracovat kafe, aby to kafe bylo vysoce kvalitní, tak v současné době taky kontrolují zákaz lovu ohrožených druhů zvířat, takže jsme docílili toho, že ty bývalí pytláci, kteří aktivně ty zvířata lovili, tak teďka vlastně koukají na ostatní, jestli to nedělají a vlastně tvoří takový kontrolní orgán toho, že ta naše podmínka toho členství v podobě nelovení ohrožených druhů zvířat opravdu je dodržována a
pak na základě, když to funguje, tak radí těm farmářům, odkupují od nich to kafe. A ten projekt takhle funguje. Tady jenom jsem dal fotku, abyste mohli vidět, jak ty lidi vypadají. Tady to je ten náš koordinátor John, tady to je Vajudy, což je, zaměřoval se hlavně na lov luskounů, a tady to je Kaban, který se zaměřoval se hlavně na lov outloňů. Oni si vzájemně pomáhali, nelovili jenom ten jeden druh zvířete, ale byli to takový specializovaní lovci, kdy vlastně třeba ten Vajudy měl speciálně vysvědčenou psí smečku, kterou využíval právě na lov těch luskounů. Takhle se ty luskouni vlastně loví nejčastěji pomocí jako vycvičených psů. Takže další teda věcí, jak jsem říkal, kromě založení té komunity, bylo vytvoření toho kávového domu. Už jsem to jednou zmiňoval, tak to jenom prolítnu. V ten kávový dům tam se zpracovává, skladuje kávový zrna, aby se zaručila jejich vysoká kvalita. Je to místo pro setkání členů komunity pěstitelů kávy a pro nějaké jejich školení. A mimo to je to teda i prostorem, který slouží zase k anglicko-environmentální výuce místních dětí, a taky je tam vlastně knihovnička, kterou jsme vybavili barevnými knihami o zvířatech a přírodě ve spolupráci s neziskovou organizací Green Books, která vlastně působí v Indonésii na poli environmentálního vzdělávání a právě často dětem daruje takovýto knížky. A taky vlastně to je organizace, kterou jako Zoologická zahrada podporujeme. Tady zase jsem dal další takový zajímavý vyjádření, tentokrát toho našeho koordinátora Johna, a ten řekl vlastně, od loňského roku s námi, to už teda, už je to asi půl roku starý, ale tak se bavil asi od roku 2020, 2021, a řekl, od loňského roku s námi v rámci projektu Kukan Coffee spolupracuje již přes 50 farmářů, od nich jsme odkoupili již zhruba 3 tuny zelené kávy v pergamenové slupce přímo z jejich polí. Díky vzniklé kávové komunitě mají místní lidé větší zisk ze své kávy a zároveň vyšší motivaci a pochopení k ochraně místních ohrožených druhů zvířat. Projekt funguje výborně a naše oblast se tak pro tato zvířata stala takovým malým rájem. No a takže opravdu je to projekt, který začal výborně fungovat. Naším cílem bylo to kafe potom dovážet dál do České republiky. V současné době je k prodeji v kavárně v Ústí nad Labem nebo tady v Ostravě v kavárně Laura Coffee v Zoologické zahradě, případně na e-shopu kukankoffee.org, ale to jenom vlastně je nástroj. My jsme se snažili vytvořit nějakým způsobem nástroj, který zaručí odbyt pro ty farmáře, aby trvale jsme od nich mohli to kafe odkupovat. A samozřejmě nejde vlastně jenom vymyslet si, že budeme od farmářů odkupovat kafe a to pak někde vyhazovat nebo zase nějak jako skladovat. Potřebovali jsme vymyslet i vlastně ten pokračující krok k tomu, a to byl teda prodej toho kafe. Nebo my jsme se rozhodli, že to bude ten prodej kafe v České republice a využít ho zase na šíření toho ochranářského příběhu, který za tady tím je, protože zase to i v kávovém světě poměrně výjimečný, že vy opravdu vlastně znáte ty své farmáře až takhle dobře, opravdu s nima spolupracujete, trénujete je, pak to kafe od nich odkoupíte a dovezete a ještě navíc to má vlastně nějaký přesah v ochraně přírody, protože často vlastně ta káva jako taková nemusí mít jako za cíl ochranu přírody, ale jenom třeba podpora těch farmářů, tady v tom případě opravdu tím vlastně hnacím motorem byla ochrana ohrožených druhů zvířat. Tady je fotka jenom z toho sušícího prostoru v tom domě, takže vlastně on se rozkládá na takové to místo, kde se můžou scházet i děti a ty farmáři, potom takový velký sklad, kde se to kafe dá skladovat a zpracovávat a vzadu je taková skleníček, kde se to kafe dosušuje do správné vlhkosti, aby to kafe potom nesplesnivilo. No a dostávám se ke třetí vlastně mu bodu té naší environmentální zoodiplomacie, a to je rok 2021, kdy proběhla česká mise do Indonésie vedená ministrem životního prostředí s podnikatelskou delegací. Tady vlastně navazu na to, co jsem zmínil, že jsme začali v roce 2018 spolupracovat s tou ambasádou. My totiž v roce 2018 jsme se shodli, že by bylo super, kdyby Indonésie a Česká republika mezi sebou podepsali nějakou dohodu o spolupráci na ochraně životního prostředí a udržitelném rozvoji.
protože vlastně by to zase mohlo podpořit ty jednotlivý praktický projekty a ty aktivity těch lidí tady, a to se týká ochrany životního prostředí, ale i udržitelného rozvoje. A my jsme vlastně, když jsme tady to začali vymýšlet, tak za prvý jsme zjistili, že Česká republika a Indonésie se o to někdy před nějakými 10 lety pokoušela, ale bohužel to nevyšlo, protože měli úplně to jsme zjistili až teďka během tady těch našich případ, jako ty dvě země mají úplně rozdílný pohled na to, jak má vypadat dohoda o spolupráci nebo třeba prezidentská nebo nějaká smluvně závazná dohoda mezi státama nebo dokonce prezidentská dohoda. My jsme totiž chtěli vytvořit dohodu o spolupráci, Memorandum of Understanding, ale třeba my jako Česká republika si to představujeme jako smluvně nezávazný dokument a Indonésie si to představuje jako závazný dokument s nějakýma pravidlama, dokonce i třeba nějakýma postihama při porušení té dohody a tak dále. Takže se tam nedokázali jsme se na tomhle tom shodnout. Nakonec díky bohu jsme vlastně našli formát, který by se mohl realizovat, což je Letter of Intent, dohoda o společném záměru. A vlastně my jsme to začali jako tvarovat tady do té dohody o společném záměru o ochraně životního prostředí a udržitelném rozvoji. No ale my jsme postupně jako došli k tomu, že aby se tady to mohlo realizovat, tak to musí podepsat ty země mezi sebou a to už je potřeba nějak výše postavený politiky, diplomaty nebo někoho takovýhleho a vlastně dostali jsme příležitost vlastně, že do Indonésie mohl přiletět podepsat pan ministr Brabec. A bylo to spojené právě jako s tím, že vedl podnikatelskou delegaci, která je právě taky byla vybraná na základě vlastně tady té odbornosti se zaměřením na ochranu životního prostředí. Takže on vedl ne podnikatele, který by měli za cíl jako postavit nějaký jako rafinérie na naftu nebo nějaký jako těžařský firmy, ale cílem bylo vlastně přivízt do té země podnikatele, který dokážou řešit témata vlastně třeba zpracování odpadů a čištění vody a tak dále, prostě podnikání navázané na ochranu životního prostředí nebo udržitelný rozvoj. A jinak ta mise vlastně měla teda za ten velký cíl podepsat tu meziministerskou, mezistátní dohodu o ochraně životního prostředí, která by pak podpořila ty jednotlivé projekty, ale kromě toho byly vlastně podpořeny taky ochranářské výzkumné aktivity v Indonésii, které jsou podporované především českými zoologickými zahradami. V rámci vlastně toho pan ministr navštívil ty naše záchranné centrum na Sumatře. Byla upevněna spolupráce mezi vybranými univerzitami obou zemí, co se týká třeba výměny studentů nebo nějaké společné projekty mezi indonéskými a českými univerzitami. Došlo k rozvoji spolupráce na podnikatelské úrovni. Jak jsem říkal, teda součástí týmy se byly ty podnikatele, kteří jsou členy Svazu průmyslu a dopravy ČR. Na druhé straně v té Indonésii je to Indonéská obchodní a průmyslová komora. Takže vlastně my jsme měli takové jako dvě paralelní větve. Jedna byl pan ministr s lidma z Ministerstva životního prostředí, byl tam pan ministr, pan náměstek a další členi delegace, kteří se zaměřovali více na to životní prostředí a na ty podepisování těch smluv, scházení se s politikama a podporou těch ochranářských aktivit. A potom tam byla ta podnikatelská, která jako paralelně k tomu měla vždycky někde nějaký business fora, kde se jednali s těmi svými protějšky o možný spolupráci. Povedlo se taky otevřít český koutek na Univerzitě Šach Kuala v provincii Aceh, což bylo takový hezký zase gesto od té univerzity, že vyčlenila prostor, kde se může prezentovat Česká republika. A teda, my jsme tam působili jako Zoo Ostrava a hodně společně se Zoo Liberec, kdy vlastně ty naše rozšířené týmy už dlouhodobě připravovaly vlastně tady tu misi a spolupracovali jsme s velvyslanectvím České republiky, co se týká zoologických zahrad a co se týká těch neziskových organizací působících v Indonésii, tak to byl právě Kukang, hlavně teda za Zoo Ostrava, ale starý za Zoo Liberec. Tak já bych vám teďka pustil video. To video je 5 minut dlouhý a krásně zhrnuje
tu misi, která proběhla. My vlastně v Indonésii jsme měli 3 roky za sebou, vždycky po měsíci až dvou, tým dokumentaristů, který natáčeli vlastně ty naše aktivity v rámci toho záchranného programu Kukang. A vlastně ten třetí cesta vyšla, nebo ta jejich třetí natáčení se částečně překrývalo s tou misí, takže vlastně v letošním roce vyjde dokument, který bude promítaný na festivalech, pravděpodobně v nějaké televizi a taky možná ve vybraných kinech. A ten v tom dokumentu teda se objeví tady ta mise, ale cílem bylo jako natočit celkově ty aktivity toho programu. Ale tím, že tam ty dokumentaristi byli, tak mohlo vzniknout i tady to video, který vlastně nějakým způsobem představuje tu misi a ty hlavní cíle a úspěchy, které se v rámci ní povedly. Již několik let jsme se ve spolupráci s velvyslanectvím České republiky v Indonésii a Ministerstvem životního prostředí České republiky snažili uzavřít meziministerskou dohodu o spolupráci na ochraně životního prostředí a udržitelném rozvoji právě mezi Českou republikou a Indonésií. Skvělou příležitostí, jak tyto snahy realizovat, je právě nadcházející mise ministra životního prostředí pana Richarda Brabce, který doprovází právě do Indonésie podnikatelskou delegaci společně se zástupci univerzit a zoologických zahrad. Naším úkolem je pomáhat jako zoologickým zahradám chránit především zvířata, ale nemůžeme chránit zvířata bez toho, aniž bychom nepomáhali chránit i místa, v kterých žijí. Ministrama se rozhodně jako chrání outloni a luskouni výrazně líp než bez nich. Povedlo se nám tady dneska podepsat vlastně bilaterální letter of intent, což znamená asi dopis o nějaký spolupráci mezi Českou republikou a Indonésií o ochraně ohrožených druhů zvířat a ochraně životního prostředí. V podstatě všichni zúčastnění řekli věci, které jsme čekali, že budou vyřčeny, a celé to završilo podpisem dohody o spolupráci mezi Českou republikou a Indonésií. Tady na tom Business Forum se nám podařilo podepsat první MOU, Memorandum of Understanding, mezi Univerzitou Jan Amalgamy Purkyně v Ústí nad Labem a Univerzitou Sumatra Utara, což znamená vlastně první krůček ke spolupráci mezi naší univerzitou a místními indonéskými. Vypadá to, že bychom se mohli do budoucna domluvit na výměně studentů, výměně kantorů a hlavně spolupráci vědců. Jsme tady nabídli celou řadu našich projektů, zkušeností, které jsme schopni sdílet, naše firmy i tady jsou schopni realizovat, a to si myslím, že je největší výzva pro Indonésii. Úžasná země, ale samozřejmě tím, jak se lidi chtějí mít lépe, tak stále dál víc expandujou prostě do přírody. Bylo by hrozná chyba, kdyby si tu svoji nádhernou přírodu, kterou samozřejmě dneska mají, tak kdyby si ji zničili, a pevně věřím, že si to uvědomují, a z těch prezentací, co nám a z těch rozhovorů mám prostě pocit, že to ví. Já jsem se to neuměl představit, co všechno se tady relativně povede, kdy tady asi byl někde jenom kus lesa nebo v podstatě louky, a najednou tady vyrostlo něco, co může sloužit jako záchranná stanice. Ekonomická spolupráce se může dále rozvíjet, proto budeme Ministerstvu průmyslu a obchodu dělat hodně. Budeme se chtít zaměřit i na další cílené oborové mise. Teďka v podstatě ještě během tohoto týdne jsem hovořila s asociací výrobců a dodavatelů zdravotnických prostředků, která by měla zájem sem s podnikateli zavítat. Pan minister by měl být spokojen, protože nejenom on, ale věřím, že i zbytek delegace, to znamená nejenom paní náměstkyně ministra průmyslu a obchodu, ale i podnikatele, včetně svazu
Věřím, že odjíždí s pocitem, že si odsud něco odvážejí. Mohu říct, že ze všech stran cítím takovou energii. Je to určitě proto, že jak indonéská strana, tak česká delegace cítí, že se konečně něco změnilo, něco se děje, začíná se, lidi se začínají setkávat, takže určitě je to optimismus a dobrá nálada. Tak to bylo to video. Myslím, že si pomocí toho jste si udělali krásnou představu, jak to asi probíhalo. Z našeho pohledu to bylo jako extrémně přínosný, protože najednou bylo vidět vlastně, jak získáváme podporu od vysoce postavených politiků v podobě pana ministra náměstka, byla tam i paní náměstkyně průmyslu, ministerstva průmyslu a obchodu a spoustu lidí, kteří se za nás zaručovali a za ty aktivity, které se vlastně pomocí zoologických zahrad, případně našich partnerských projektů v Indonésii pokoušíme dělat. A povedlo se spoustu věcí za poměrně krátkou dobu. Samozřejmě zatím bylo spousta měsíců až let příprav, ale troufám si říct, že to za to rozhodně stálo a my se teď můžeme opírat o tu dohodu o společném záměru dál, můžeme ji využívat v těch aktivitách, které dále budeme v Indonésii rozvíjet. Tak já se dostávám na konec své přednášky, mám tady pár fotek z té mise, už takových odlehčených, tak já jenom tak jako v rychlosti projedu, aby jsme skončili nějak odlehčenější formou. Tady to je vlastně fotka pana velvyslance Jaroslava Dolečka, který během vlastně toho hlavního jednání s paní ministryní byl takhle atakovaný po celou dobu kočkou, která se na něj dobývala, protože vlastně v rámci opatření proti koronaviru se to jednání odehrávalo v takovémhle lesíku na půdě ministerstva v Jakartě, tak tam měly přístupy kočky takhle. Tady zase vlastně té fotografie z návštěvy toho Taman Safari Indonesia u města Bogor. Tady to je vlastně ten pan Tony Sumampau, což je pro nás klíčový partner, protože opravdu je to nadšený člověk do ochrany přírody a člověk, který má právě konexe na vysoce postavených místech v Indonésii, což je důležitý i tady to brát v potaz. Ale proč já to sem dal? Protože když se podíváte takhle pořádně za toho pana Tony Sumampau, tak vidíte tady obrys koho jiného než zrovna té pandy, o který jsme si povídali hodně a která taky vlastně je součástí čínské diplomacie v Indonésii. A vlastně právě v Taman Safari mají pár těchto pand. Tady to je jednání vlastně z Medanu, z půdy vlastně guvernéra provincie Severní Sumatra, kde jsem byl taky přizvaný, protože to je teda hlavně to naše místo působení. Tam se odehrála taková vtipná historka, kdy vlastně já jsem byl, vlastně nakonec jsem neměl jsem tam původně být, protože se to nemělo úplně týkat těch našich témat, ale změnilo se to. Vlastně pan ministr mě na tohle jednání přizval, ale oni mezi tím byli někde jinde, já jsem musel přijet sám a ve chvíli, kdy jsem tam přijel, tak protože oni už očekávali, že ho, pana velvyslance a pana ministra, tak si mě spletli s panem velvyslancem a spustili se tam takový oslavy a vítání. A než jim došlo, že nejsem úplně pan velvyslanec, tak to byla taková zajímavá situace. Ale zpátky tomu jednání, ono bylo zajímavé zase tím, že tady vlastně pan ministr aktivně vlastně se snažil vyzdvihnout vlastně ty naše aktivity a aby opravdu i ty místní politici důvěřovali tomu, že se pokoušíme jim pomoci a pokoušíme se vlastně chránit ty zvířata a nejsme žádní darebáci, který tam dělají nějaké nekalosti. Tady to už je zase z nějakých ceremonií na konci, kdy pana ministra oblíkli do tradičních šál. Tady to byl takovej outloň, kterýho jsme
vlastně dostali jako ukázku v takovém Wildlife muzeu. Tam vlastně se dostali, jako no, už se teďka poslechlo, že jsme tam, ta celá mise se snaží chránit outloně, protože se o nich pořád mluví do kolečka. No, to totiž ještě bylo takový, že když jsme byli u toho pana guvernéra tak na tom jednání, se na nás podíval, na mě a na pana ministra a říkal, já vám rozumím, já vím vlastně, co mi říkáte, ale nerozumím jedné věci. Co vy vidíte na těch malých okatých outloněch, když tady máme ještě tygry, nosorožce, orangutany, jako proč chcete chránit furt ty outloně, tak jsme mu tam vysvětlovali. Vlastně, že se snažíme chránit i ty menší druhy zvířat, který nemají právě tolik pozornosti, jako ty orangutani, sloni a tak dále. Což pochopil, ale potom tady jsme vlastně, jsme jeli do takového Wildlife muzea, kde byl, který vlastní vlastně jeden z takových vlivných Indonézanů, který taky se pokouší ochranu přírody, taky má dvě zoologické zahrady. Tak viděl, že právě neměl tam žádného jiného útloně ve výstavě a přinesl nám tady toho, který nepatří úplně mezi povedený vycpaniny. Tady to jsou, to sem dávám jenom vlastně fotku, tady to je vlastně starosta Kutamale, který, pro kterýho byla tady to ohromná prestiž, že se vlastně během té návštěvy pana ministra, pana velvyslance v tom našem centru s nimi mohl vyfotit a vlastně z původního polopytláka z oborožců, teď farmáře, který chrání přírody a starosty vesnice, už vlastně díky tady těm aktivitám všem se mohl takhle zúčastnit akce s ministrem a velvyslanci. Tady to byl jenom tým našich lidí nadšený, který se fotil vlastně s členy té delegace. Tady jsme jim servírovali durian, což je takový extrémně aromatický ovoce, který každý by se měl zkusit, kdo se vydá jednou do Indonésie, protože ten zápach toho ovoce a ta chuť je opravdu nezaměnitelná a nemůžu ani tady říkat teda, k čemu to někteří lidi přirovnávají. Tam se mi akorát povedlo to, že vlastně takový malý fópa, že vlastně když ta akce tam skončila, ta návštěva, ta prezentace, tak tam některý ty duriany zbyly a já jsem jim to nechal zabalit sebou a on to tam vlastně zabalil a dali to do auta vlastně těm tomu jednomu diplomatickému autu a opravdu ta cesta trvala asi 2 hodiny a ty paní, který tam v tom autě seděli, mi potom úplně nepoděkovali, jako když 2 hodiny vedle nich se leželo tady to aromatické ovoce. To se nedá přenést, až jednou ucejtíte někde durian, tak si na to vzpomeňte a představte si, že byste ho měli 2 hodiny v autě. Tady to byl vlastně další fotka hejtman té oblasti, kde my působíme. Tak zase navštívil naše centrum vlastně poprvý, když sám byl ministr a taky se s ním chtěl takhle hezky vyfotit. Tady vidíte z plakáty zoo Ostrava, Kukang, zoo Olomouc. Takže to byl další takovej politický, co se povedlo. Tady pan ministr ocenil vlastně naší ředitelku, tý naší indonéský organizace, což je taková mladá holčina, která vystudovala práva. A on vlastně ocenil to, jakým způsobem se chrání přírody. Tady vlastně se povedla taková zvláštní situace, kdy on jí předal jako darem takovou českou šálu. Nemělo to být ještě na schvál nic hodnotného, jenom takovej malej dárek jako vyjádření díků. A my jsme se pak dozvěděli zpětně, že některý indonéští úředníci to skoro považovali za úplatek, že pan minister dává ženy nějaké jako peníze, které měly být za něco, nějaký jako skoro špionážní akce. Je to takový, občas člověk si musí dávat pozor, aby neudělal nějaký jako chybu právě v té diplomaci, jako tady tím způsobem, že jsme vlastně jako udělali tady tu ceremonii, kdy to skoro vypadalo, nebo oni si to někdo si tam to vysvětlili jako předávání jako ocenění Indonézanům za něco, co by jako mohlo být nekalýho, takže ono to je takový, to by na další povídání také tady nebudu rozebírat, ale člověk musí být opatrný na všechno možný. Tady to teďka přeskočím, to je jenom z takový zjednání vlastně od guvernéra, kde jsme měli takovou vtipnou překladatelskou historku.
A tady to je vlastně ten tým našich dokumentaristů po celodenní práci. Opravdu to bylo taky náročný někdy, když dostali 5 minut pohov, tak takhle odpadli na hotelovém pokoji. No a tady to je jenom fotka o útloně zblízka se všema jeho krásama, obříma očima, druhým jazykem. Opravdu je to jedinečný zvíře a je úplně jednoduché, je to velmi náročný se pokoušet zvířata chránit, ale my jsme se shodli, že nám všechno tady to za ty útloně nám prostě za všechno tady to stojí. Tak já jsem se dostal úplně na konec své přednášky. Dal jsem tady takový nějaký vyjádření, že dnešní svět je globální, jak všichni víme, a ochrana přírody tak potřebuje diplomaty. To, že je svět globální, se nám ukázalo i teďka na celosvětové pandemii koronaviru, kdy vlastně ta se rozšířila během chvilinky z jednoho místa po celém světě do nebývalých rozměrů. Opravdu se to dotklo každého z nás. A stejně tak vlastně, jak se svět začal spojovat vlastně v boji proti vlastně koronaviru a nějakým způsobem zastavení té pandemie, tak je potřeba, aby se svět spojil i pro ochranu přírody, protože ono to spolu se souvisí, jak jsem říkal, ten ilegální obchod se zvířatama způsobil tu pandemii. A mě akorát mrzí, že se o tom vlastně moc nemluví, protože mluví se až o těch důsledcích té pandemie, málo se mluví o těch příčinách. A kdyby se víc lidí snažilo těm příčinám zabránit, tak bychom tady měli méně pandemii. Bohužel je to tak, že další pandemie nás asi neminou jako lidstvo, nebo jo, to je jasný. My jsme tady měli už několik pandemií jenom za posledních 100 let, až tady ta naše poslední, že jo, se vymkla kontrole, ale je to poměrně nedávno, kdy jsme tady měli ebolu, měli jsme tady že jo, SARS, měli jsme tady ptačí chřipku, španělskou chřipku, jo. spoustu pandemií, které vlastně původ měly ve zvířatech, a pokud neuděláme nic pro ochranu přírody, nebo nebudeme se více snažit, tak nás ta příroda dostihne třeba v podobě další pandemie. Tak jenom tady to si myslím, že je věc, která to vystihuje, a čím víc globální budeme, tím víc budeme muset být diplomati a tím víc budeme muset přesvědčovat a spolupracovat vlastně s politiky, a aby se čím dál tím více zaměřovali na ochranu přírody. Tak já vám děkuju za pozornost, děkuju taky divákům u obrazovek a budu se těšit zase někdy na viděnou.